Tak, jsme tu zpět a zkusíme druhý pokus. Tak teda v prvním jsme si to vyzkoušeli, dostali jsme se těsně nakonec a na nich bychom ten problém způsobili. Tak víme trošku jak na to, záleží jak budeme mít velký štěstí. Ten tady také zrovna hned pod náma. Tamhle druhý. Zkusíme, co to udělá. Tak, běží tam. Jsou tu dva. Tak. Zombíci. Pod náma, to nám nevadí. Já si zapnu baterku, ať vidím. Ten tam pořád hlídkuje a ten jde zase zpátky. Ty hlídky se budou měnit. Tady máme koukám bednu, je tam černá. Není, tak si ho dám. No, toho nezastřelíme jedni. Mohli bychom zkusit chodit tu světlici někam. To nezmaté. Tak teď je vidět, že druhý pokus se nám načetl jinak, ty přišli. Hele, tenhle tady není. Tak, super. My jsme skočili za to, aha. Jsme zapadli za tu stěnu. A mohli oběhnout. Tak, máme druhý. Zombíky zkusíme úplně ignorovat. Se to dá ta pankáče úplně co nejrychleji. Žlutý auto. Tak a je tam hejzel. Zkusíme, jestli ty schozy budou podobně. Tenkrát to bylo ve žlutým autě. Máme problém, jdu sem. Chci použít světlice. Aspoň nejdou sem. Jestli je to zažere. Tohle neotevřeme, to je za rohem. Tak nás tu docela zavřeli. Vyběhají dva. Kdyby aspoň šli do té elektriky.
muset oběhnout, pokud možno tak, aby nás nikdo neviděl. Sakra, je tady další. A ještě, že se bojí těch světlic. Tak jsme to dali docela na pankáče, teda tu obíhačku s nima. Musím zahrát světlici pryč. Tak, budeme mít čtvrtý schvál, sakra, máme tady teda zombici. Kolik máme světlí? 16. Takže ty jsi svej, to je ta cesta. Tak jsem teda na sebe lákal zombíky, tady aspoň. Lákat pryč. Běží pryč. Zatím, co půjde pryč, tak to tady rychle prohledat. Ale já už si nepamatuju, kterým tom tady bylo. To je smůla. To je smůla. Tak když je tu nemám, tak to nemůžu najít zase ten schoz. Už jsem ven z té zóny. Tady jsem. Odlákáme ho pryč. Nalezou, protože tady musím hledat. Já nevím normálně, kde to je. Já už fakt nevím. Tady to je. A teď jsem to neviděl. Aspoň měli jsme to. Měli jsme to na druhý pokus. Takže paráda. To je taková taktická, tahle ta karanténní zóna. Docela psycho. Psycho, že jsem to přehlíd. Buď to tam nějak laguje, anebo to člověk v tom fofuru přehlídne. A pak to nemůže najít. Každopádně jsme to splnili a druhý pokus i s vypsanou odměnou. Tak, máme tu další karanténní zónu. Tentokrát se jedná o podzemní parkoviště. A já osobně si myslím, že tahle zóna patří k jedním těm víc těžším. Hned uvidíme proč.
Takže tady to bude docela náročný, vyzvedni schozy. Tak a nenápadně splň cíl měňovce, no to teda nevím, jestli to dokážeme nenápadně. Jo, to se si představujou pod pojmem nenápadně. Zvedá, ještě furt jsme to málo. Tak. A bude další spínovec. To nevím, jestli tohle myslí, že je ten měňavec. Ale nevím, kam jde. Jestli se jim mám těhle třeba vyhejbat. Tak, tak skočil někam do holu. Nevím teda, kam skočil. Tak, máme první schoz. Tak zatím by to asi trochu takhle šlo. Tak jde o to, co nás čeká tady vzadu. Máme druhý schoz. O zombíkách nic nepíšou, takže zombíky asi normálně zlikvidujeme a budeme se vyhýbat jenom těm nočním příšerám. Ten je odolnej na dvě. Tamhle vzadu ty chodí tady jako kontrola nějaký klítky. Teda. Těmhle nočním se zkusíme teda nenápadně vyhýbat, jestli to ovšem půjde. A nezpůsobit žádný hluk. Tak ten nás vidí, tak jde po nás. Ale na tyhle to asi ta hra nereaguje. Začal hořit. Já tady jsem ženská. Ještě nějak víc. Alkohol, vodivá kapulina, teda ne, alkohol, co máme tady, čepel, tak kde to může být schovaný. Tady máme nějakou elektriku, spray, na to může být i takhle, a sakra. Další dodávka ještě, v té by to mohlo být chvíle poslední. Ale, to jsem nechtěl sebrat. To ty zásoby jenom. Bohužel máme trošku problém. Já se tady zavřel zombík. Jo, tak to po nás hodí dobře. Radši doplním. A furt jsme to nenašli. Problém, půjdeme asi pryč. Tak, co je v tomhle? Bude v tom schoz? Bude, dobrý. Jenom výkaz toho se bát nemusíme. Ale tady máme problém, tamhle je jeden a tamhle je druhý. Sakra, doufám, že nás nenajdou. Tím se máme vyhejbat. Teď jsme docela ve slepý ulici. Oni půjdou pryč. To vypadá dobře. Tak
tady proskoumali skoro všechno. Tady je ještě červený kufr. Tam taky ne. A co je tohle teda? Já jsem ho nezabil. Tak to bylo hodně rychlý odemčení. A, zbraň. Tady je další. Já tak teďka vůbec nevidím, co je. No tady je ještě modrý kufr. Tak se nějaký slepej. Někde jsme něco museli přehlídnout. Modrý kufr nejde. V téhle oblasti někde musí být položený schoz. Tady je. Jo, tady mě někdo napad. Jo, tady mě napadli, tak. Tam jsou zrovna dva. Ty noční. A jdou sem, takže nemusí jít jindy. Můžem projít tady prostředkem. Můžem. Kam půjde? Tady je hlída. Tady na nás nezombí. Nám nevadí, ale vadí nám ta potvora. Jo, tak ono to bylo v tom kufru a jak mě tam napadli, tak jsem mazal pryč. Chodí furt. Podobně. Nikam zmizel ten jeden. Tak, nalákáme na sebe zombíky aspoň. Jo, tady se už kvařil totiž. Aha, už tu jsou. Už kvařil se v elektrice. Tak počkejte, taky sem pošlem. Jsme mohli teda zkusit tam dát petardu. Půjde do té elektriky, že jsme se ho zbavili. Ne. Tomu se tam teda rozhodně nechce. Jde pryč, tomu musíme využít a jít rovnou na jistotu do té dodávky. Jestli stihneme, a tak tam nic není. Tak nás ale viděl. Tam zase ale viděl. Tak, až jsme to popsrali.
Tak jsme to poslali. Podíváme aspoň, kde to bude. Tady v tom autě a ještě s alarmem. V autě a s alarmem. A každopádně dáme si to znovu. Ten se by měl dobře tančit. A jde na to auto. Tak jo. Tak to mě mrzí. Že jsme to nedali. Na poprvý. Takže evidentně to jde projet jenom se šípama. Myslíme teda... Nahoře je ten východ. Jo. Takže karanténní zónu jsme splnili, ale nesplnili jsme nějaký ten, aby jsme na sebe neupozornili tu hlídku. Takhle blbě. Ještě nám to tam schovají do auta s alarmem.